Počítání dvojciferných čísel s přechodem přes základ 10, strana 40 a vidím, že před třetím cvičením je tady žlutý rámeček, který nám připomíná, že dvojciferná čísla, pokud je odčítáme a počítáme přes základ 10, můžeme tento příklad vypočítat. I písemně pod sebou. Pojďme se podívat na animaci, ta nám to přiblíží. Takže příklad 73 minus 45 jsme napsali pod sebe, jednotky pod sebe, desítky pod sebe a nezapomněli jsme minus. Tak, a jak pak budeme pokračovat? Čím začneme? Začneme jednotkami a ze spodu nahoru. 5 a kolik je 3? Ale při... počkat, vždycky musíme dopočítávat, ano, šípka jde nahoru k vyššímu číslu a číslo 3 není vyšší, takže to nejde. Nelze, ano. Co s tím udělám? Pět a kolik je? Třináct. Takže já jsem si půjčil desítku a tu desítku jsem zvětšil trojku, takže pět a kolik je? Třináct. A to už jde. Pět a kolik je 13 a 8. Tak, výsledek jsme zapsali takhle pěkně do jednotek. No ale tady co s tou jedničkou? Já jsem si ji pučil. Aha, já ji vrátím k desítkám. Když jsem si desítku pučil, vrátím ji k desítkám. A co s ní u desítek? Aha, takže jedna plus 4, to je 5. A kolik je 7? Potom to dopočítám. A 2 rovná se 7. Takže ještě jednou, tady to musíme vzít. A kolik je 3 nelze, takže si půjčíme desítku. 5 a kolik je 13? 8. Osm. Osmičku napíšeme, jedničku vrátíme k desítkám tím, že ji tady přičteme. 1 plus 4 rovná se 5. A těch 5 a kolik je 7 a 2 je 7. Takže výsledek 28. Pojďme do třetího cvičení, tam si. To vyzkoušíme. Takže 31 minus 14. Od jednotek a ze spoda nahoru 4. A kolik je 1? Nelze. Půjčím si desítku, udělám 111. 4. A kolik je 11? A 7 je 11. Jedničku vrátím, tady k té jedničce. Takže 1 plus 1 rovná se 2. A kolik je 3 a 1? A my jsme si nepřečetli zadání. Vypočítejte a proveďte zkoušky správnosti. Už bych, na tom zapo už bych na to zapomněl. Takže 31 minus 14 rovná se 17. Jakže se vypočítá zkouška správnosti? Ano, odzadu to sečteme, takže 17 plus 14. A my to vypočítáme písemně. 17 plus 14, usčítání plus nepíšeme, potrhneme. 4 plus 7 rovná se 11, jedničku napíšeme, desítku přičteme k desítkám. 1 plus 1 plus 1 rovná se 3. 31. Ano, tato dvě čísla se nám shodují takže jsme snad počítali dobře. Já si myslím, že ano. Jdeme si vyzkoušet další příklad? Výborně, jdeme na to. Tak, 8 a kolik je 6? To je menší číslo. Nelze. Půjčím si desítku a udělám ze šestky šestnáctku. 8 a kolik je 16? To už lze. To je 8. Jedničku vrátím, 1 plus 3 rovná se 4. A kolik je 5? A 1 je 5. Zkouška správnosti. Odzadu sečtu 18 plus 38. Osm. Podtrhnu, 8 osm plus 8 rovná se 16. Jedničku připočteme, 1 plus 3 rovná se 4 plus 1 rovná se 5. Tato dvě čísla jsou shodná. Mělo by to být dobře. Ještě jeden příklad. 82 minus 45. Ze spoda nahoru. 5 a kolik je 2? Nelze. Půjčím si desítku. 5 a kolik je 12? A 7. Půjčil jsem si, musím vrátit. 1 plus 4 rovná se 5. A kolik je 8? 3. Takže výsledek by měl být 37. Zkusíme zkoušku správnosti 37 plus 45. Podtrhneme, sčítáme 5 plus 7 rovná se 12. Jednotku zapíšeme. Jednotky zapíšeme, desítky přičteme, 1 plus 4 rovná se 5 plus 3 rovná se 8. Vypadá to, že to máme dobře. Pro jistotu. Zkontrolujeme. Ano máme to dobře. No. A jestli chcete, tak pokračujte dalšími příklady. Já si myslím, že tohle to je náročné, ale že vy to zvládnete.